Dobrý den, jsme na hřbitově v Pečkách. Tady má konečně důstojný hrob, teprve od loňského roku, protikomunistický i protinacistický odbojář Štěpán Hovorka. Jeho příběh si budeme v dnešním díle Temné doby vyprávět. Štěpán Hovorka se narodil tady v Pečkách v roce 1898. Po absolvování základní školní docházky se vyučil strojním zámečníkem a v roce 1917 byl odveden do armády. V armádě zůstal i po roce 1918 a stal se zbrojířem. V roce 1923 se oženil a v manželství se postupně narodily dvě dcery. V československé armádě zůstal až do roku 1938. Na začátku nacistické okupace se rodina musela přestěhovat do Zlína. V roce 1941 byl Štěpán Hovorka nuceně nasazen na práci do Německa, ale z totálního nasazení uprchl a vrátil se do Zlína, kde až do konce okupace zůstal v ilegalitě. Štěpán Hovorka na konci nacistické okupace spolupracoval s největší partizánskou skupinou, která operovala na území protektorátu, s první partizánskou brigádou Jana Žižky. Partizány zásoboval municí a staral se jim o zbraně. V samém závěru války se účastnil osvobozovacích bojů o Zlín. K protikomunistickému odboji se Štěpán Hovorka nejspíše připojil v listopadu 1948. Ač byl sám příslušníkem tzv. Dělnické třídy, komunistické panství nad Československem se mu vůbec nelíbilo. Stalo se tak paradoxně právě ve chvíli, kdy se komunisté rozhodli, že Zlín se bude jmenovat Gottwaldov. Přes svého známého se Štěpán Hovorka seznámil se Štěpánem Gavendou, legendárním protikomunistickým odbojářem, který pracoval pro americkou tajnou službu a vytvářel v Československu poměrně rozsáhlou zpravodajskou síť. Štěpán Hovorka se stal součástí Gavendovy špionážní sítě. Štěpán Gavenda naučil Hovorku budovat takzvané mrtvé schránky, tedy místa, kde si mohli předávat zprávy, aniž by u toho museli být oba najednou. Zároveň mu přidělil šifrovací klíč a krycí jméno Baste. Štěpán Hovorka naopak Gavendovi zajistil několik zbraní, kterými Gavenda vybavil svoje agenty na území Československa. Července 1949 byl Štěpán Hovorka svědkem Gavendova zatčení v Praze na hlavním nádraží. Na Gavendově začínil zásadní podíl agent Oldřich Mihola, který byl zároveň agentem Gavendovy sítě a zároveň spolupracovníkem státní bezpečnosti s krycím jménem Zmetek. Štěpán Hovorka začiní unikl jenom díky tomu, že cestoval z konspiračních důvodů v jiném vagónu. Podařilo se mu odjet do Gottwaldova, kde varoval všechny členy Gavendovy sítě, které znal. I přes toto nebezpečí Štěpán Hovorka zůstal aktivním protikomunistickým odbojářem, sbíral zpravodajské informace, ale zároveň hledal cestu z Československa. Štěpán Hovorka se vrátil do svých rodných Peček a obrátil se s žádostí o pomoc na místního faráře Františka Wagnera. Ten byl také zapojen do protikomunistického odboje a znal převaděče, který by mohl Hovorku z Československa dostat. Wagnerův kurýr byl ale dopaden státní bezpečností a při brutálních výsleších prozradil jednak spojení na faráře Wagnera a jednak čas a místo schůzky se Štěpánem Hovorkou. Štěpán Hovorka se na místě schůzky bránil zatčení se zbraní v ruce a podařilo se mu poskytnout faráři Wagnerovi čas k útěku. Nakonec byl ale příslušníky státní bezpečnosti zastřelen.
Štěpán Hovorka byl pohřben až 17. prosince 1949 tady v Pečkách na hřbitově do neuznačeného hrobu. Tento důstojný náhrobek má až od roku 2022. Já věřím, že se hrob Štěpána Hovorky stane místem, kde si budeme moci připomínat nejen jeho hrdinství, ale hrdinství i všech odbojářů, kteří se postavili se zbraní v ruce komunistickému režimu. Některé z nich si možná připomeneme v dalších dílech Temné doby. Zatím naschledanou.